10. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start. Pravá 20, 70 pravou brzda, levá 7 plus patníky. 100 k levu, bude brzda, pravá 6 minus C do levé 5C. 60, pravá 7 plus kat OK, 50. Levá 8, patníky, 50, pravá 8, 80 k levu, pravá 1 a hodí, 70 a bude brzda, levá 8, levá 8 a 80 k pravu, brzda, levá 8 plus, váže, pravá 8 minus travy, 40 brzda, pravá 9 plus na hlavní. 80. Pravá 1. 2A. Do levé 2A. 60 k levu brzda. Pravá 5C. Travy málo. Do levé 5 minus C. A 250. Oči. Konec virtuální retardér. Brzda, brzda na 50 km hodině. Hned pravá 1A. Ještě, dobrý. Do levý 2, 6 minus, 80, brzda středem, pravá 8 minus, 8 otevře, 100. Pravá 2, brzda, brzda, váže levá 6, a minus odboč, 400 oči. A bude virtuální retardér. Brzda na konci na 50 km hodině a za ním je 40, pravá 6 mál. Ano, paně, ano. Ještě daleko. Ty pičo, to jo, vole. Vesmír. Brzdíme. Ještě, dobrý. Pravá 6 málo a 20, pravá 8 a minus odboč můžeš. A 200 oči. A bude brzda, brzda k levu, pravá 9A travy. Brzda, brzda k levu, pravá 9A travy. 100 k levu. Brzda, brzda, pravá 8 minus. Váže levá 2,8. 150 oči. Brzda, brzda včas, levá 9 plus A za rok. Brzda, brzda včas, levá 9 plus A za rok. To je ta úzká. Jo. 50. Pravá 8 a travy OK. 80. Brzda, levá 9 plus a odboč. 50. Levá 1 a 100. Znovu levá 1 a 150 k pravu brzda. Levá 2 a do pravý 5 minus a prodej. 40 pro brzdy, pravá 8 minus travy. Váže levá 8 minus, 50, levá 2A, 60, k levu brzda, brzda, pravá 9A, bacha. 100 cíl, 100 oči. Dávej, ještě dávej. Dobrý. Díky.